Nápad udělat Eurobike Fest vznikl v roce 2009, když letos 10. ročník, chtěli jsme udělat prostě největší akci, největší motosraz se zaměřením na široký okolí, akci pro střední Evropu, aby tam každý přišel na svý, něco, co bude komplet pro i rodiny s dětma, nechceme být jako čistě motosraz, chceme, aby ta akce byla úplně pro všechny. My máme tady 20 kapel, na hlavní stage známý český, slovenský kapely, občas nějaký zahraniční. Druhá scéna, kvalitní kapely, které nejsou třeba ještě tak známý. Samozřejmě o motorkách, a to jak o motorkách, které jsou vystavovány v rámci Big Ray Custom, což je mezinárodní soutěž stavitelů o přestaveb motocyklů, tak je to o motorkách všech návštěvníků. Každý rok se tady schází tisíce motorek, to znamená, je to lahodné pro oko. Plány do budoucna Eurobike Festu jsou poměrně jasné, chceme být stále lepší a lepší, aby se tady lidi cítili líp a líp. Náš strop předpokládáme někde na úrovni 10 000 návštěvníků akce, k tomuto stropu se poměrně rychlým tempem blížíme, takže už to nebude o expanzi jako takové, ale spíš o zkvalitňování programů a věcí kolem.